všichni naši věrní a milí diváci, Markét Mildeová. Vítáme vás u jubilejního 10. dílu vašeho oblíbeného pořadu Čuč bez ruč. A jubileum nemáme jenom my, ale i naše jedna trošku slavnější kolegyně. Všechno nejlepší. Jirko! A protože je má Jiřinka venku, tak my jsme taky venku. Dobrý, máš tam prsty? Jo, tak tam máš lžičku zase. Dámy a pánové, my vás zdravíme z Jihočeského malého divadla. Můj bývalý spolužák Vojta Johaník mě požádal, abychom vás pozdravili do Ostravského divadla. Čau. Vojto, čau. Tak my zdravíme do Moravského divadla v Ostravě. Ne, to není Moravské divadlo, to je Moravskoslezské. Tak Slezský? Tak do Slezského divadla v Ostravě. To je v Opavě, Slezské. Jo. Počkej, lidi Slezská Ostrava. Tak do Moravskoslezského. Ale Kamila, ty šla někam do Ostravy. Ta šla do Národního. V Ostravě Národní. Ne. Tak počkej, tak co to bylo? Tak tam je nějaký malý divadlo, tam je tam... Počkej. Hala. Ne, Arena. Jo, Arena! Arena! No jo! Zdravíme do Areny! Počkej, malý divadlo je v Liberci, ne? No ale oni říkali Jihočeský, takže to je snad Jindřichův Hradec. A vrací Klucperák. Hele, já vůbec nevím. Jako já mám dramku. No každopádně, kluci, moc děkujem a tohle je divadlo Petra Bezruče. V dnešním historickém okénku zabředneme do představení Tři mušketýři v režii Nikolaje Peneva. Představení mělo premiéru v květnu v roce 2015 a vydrželo na repertoáru celý jeden dlouhý rok. My jsme poprosili hlavního představitele, jednoho z mušketýrů D'Artagnana, Vojtu Říhu, aby nám zrekonstruoval svoji oblíbenou scénu Bouře. Zdravím všechny z divadla Petra Bezruče. Já jsem dostal za úkol pantomimicky si připomenout legendární scénku Větrná bouře. Chápu to, bylo to z inscenace, která pár let byla vlajkovou lodí divadla Petra Bezruče, Tři mušketýři. Já to tady pantomimicky nepředvedu, je tady málo místa, ale můžu vám to ukázat mimicky, jak si to pamatuju. Tak, pojďme na to. Pamatuju, že to bylo a já přeju divákům divadla Petra Bezruče, ať se brzo vrátěj zase do hlediště. Čus. Už brzo budete moci vidět slavné představení z Kořápka. A máme tady naše místa, místečka, zákoutí, zákoutiště a koutiště. Tentokrát vám představíme náš vozový park. Hen. Cože, oni už jeli? No tak to snad. Slyšíme se? Briťáku, tak mám chviličku. Prosím tě, Briťáku, nás tady drží ve staváku, drží nás v Národním divadle. Pořád zkoušíme, přitom všichni víme, že se to tady nikdy neotevře. Už nemůžu, my jsme úplně mrtví, všichni prošťouraný nosy úplně a je to úplně... Mezi hercema v Praze se říká, že vaše divadlo jako první otevře. Braťáku, vzpomeň si na to, co mezi náma bylo. Prosím tě, na ty noci, prostě, co, jak to bylo hezký v Ostravě, když jsem byl, jak jsem herec a... Já jsem fakt úplně zoufalý. Ale víš, že bych do Bezručů nikdy nechtěl, že to je prostě pod mojí úroveň. Že víš, co si o vás myslím a jako... Nechci prostě proti Formule 1 dáme jídlo, že jo, ale já prostě... Já radši u vás budu držet kopí nebo ti žehlit prostě kostýmy, trenky, všechno. Prosím tě, jestli bys nemohl přemluvit, jo? Že bych u vás, jo?
od příští sezóny třeba, ale já vím, že vy budete fakt první, říká se. Do prdele. Já musím jakože zkoušet. Čau, končím. Jo, Dané, jasně, Dané. Igore, děkujeme, ale naše divadlo není nafukovací. Už tak někteří herci naši mají problémy s financemi a proto chodí na prapodivné brigády. Teď uvidíte reportáž z toho, jak se naši herci přiživují na společnosti. A máme tu výsledky minulé soutěže. Čau, Boňo. Sice jsme mysleli zde přítomnou slečnu Silvu, ale nevadí. I tak posíláme ponožky Haně Petříkové. A speciální díl si zasluhuje speciální soutěž. Vyfoťte se nám před budovou za budovou divadla Petra Bezruče a fotku nám pošlete do komentáře pod tímto videem. My jednoho z vás Berušky vybereme a tomu pošleme něco speciálního. A neodvratně se blíží závěr našeho jubilejního 10. dílu Čuč Bezruč. A to z jednoho prostého důvodu, protože... Právě teď začala neveřejná premiéra inscenace Špinarka. Ano, a my už s Duškem budeme muset jít, protože nás volají na náš výstup, takže moc děkujeme. Zatím ahoj. Držte nám palečky. Pojď. No, mě tam nechtěli, takže nejdu na výstup, ale jdu se na to aspoň podívat. A vás vezmu sebou. Pojďte. Thank you.